vás zdravím, přátelé, vítejte u dalšího dílu pořadu Honzova koutku zbraní na stream.cz. Dostal jsem vypůjčenou zbraň od Colossusu a tato zbraň se jmenuje Sigsaur vzduchová pistole P226. Je do 3 džaulů a je to autentická replika. Předem, jako vždycky, chci vám poděkovat za to, že sledujete tento náš pořad a že samozřejmě lajkujete, dáváte odběr a nebo že komentujete. Velice si toho vážím. Táto vzduchová pistole Sigsaur P226 je kalibr 4,5 mm. Dají se do něho použít jak BB ocelové broky, tak i samozřejmě olovněné diabolky. Hlaveň samostatně je drážkovaná. Váha celé té zbraně je 1111 gramů. Délka je 214 mm. Ústňová rychlost je 135 metrů za sekundu. Pod hlavní této zbraně najdeme montážní lištu, která má 22 mm. Tato zbraň má blowback. Patří do kategorie D a dá se zakoupit do ceny 3800 korun. Tato zbraň je celokovová, proto tedy je i hodně těžká. Co si budeme vykládat, ta váha je opravdu hodně. A vlastně jediné, co je takový ten plast, nebo spíše polymer, je zase pažba, nebo pažbička. Ale jinak tato zbraň teda vypadá velice pěkně. Jak už jsem řekl, jedná se o autentickou repliku. Co mě velice zaujalo, je, že pokud vytáhneme zásobník, tak tento zásobník má na každé straně jeden věneček. Do každého věnečku se vleze 8 kusů střeliva. Jak jsme řekli, diabolky a nebo BB kuličky. Také mě na této zbraně zaujala další část, a to je toho, jak plníme vlastně tuto zbraň bombičkou CO2, aby jsme mohli z ní střílet. Je to velice jednoduché, protože zde je taková páčka, kterou když zmáčkneme, jak se nám otevře tato část zbraně. Sem vložíme bombičku. K tomu, aby jsme bombičku mohli dát dovnitř a aby jsme ji mohli napíchnout, nepotřebujeme žádný klíč. Stačí jenom tuto páku takhle zavřít zpátky. Ukážeme si na střelnici. Jedná se o zbraň, která je větší do ruky. To znamená, pokud by si rád někdo chtěl zakoupit nebo si ji vyzkoušet, anebo by s ní rád střílel, tak je lepší pro toho člověka, který má větší ruku. Já už jsem si nachystal střelivo, mám tady diabolky kobry, mám tady diabolky gamo a mám tady samozřejmě BB kuličky ocelové, neboli broky. K tomu samozřejmě dva terče malý, budeme střílet na 7,5 metru. Pojďme tedy na střelnici a pojďme si zastřílet. Pojďme si do zbraně dát bombičku CO2. Otevřeme, vložíme bombičku. Zbraň máme přichystanou ke střelbě. Zde vložím jako první střelivo BB kuličky. Tato zbraň samozřejmě má i pojistku, tu najdeme tady. Červená znamená uzamčeno, nahoru znamená odemčeno. Jako vždycky nezapomínejte na to, že musíte mít chránič na oči. A nyní pojďme vyzkoušet, jak to střílí. Prvních 8 ran na nečisto, jenom pro ukázku zbraně. Druhá část, dalších 8 ran, bude pro otestování rychlopalby. Na jednu bombičku se mi povedlo vystřelit dva zásobníky v pořádku, což znamená nějakých 32 výstřelů. Poslední zásobník, třetí zásobník, už byl velice slabý. Pro střelbu na terče 7,5 metru dám novou bombičku. No a samozřejmě pro terčovou střelbu nabiju tento zásobník diabolkama.
Takže jak vidíte, tak první terč, prvních 8 střel, jedna šla hodně dolů. A druhý terč, druhých 8 střel, tam to nebylo moc daleko od sebe, to se dalo. Ale je potřeba se s tou zbraní naučit mířit, protože nemůžete dbát na mířidla, že jsou přesná, je potřeba mířit trošičku nad cíl. Kdybych to měl shrnout, tak za mě je to pěkná, zajímavá zbraň, samozřejmě kopie neboli replika Sixauru. To, že je celá kovová, až teda na pažbičku, která je z polymeru, tak si myslím, že je úplně v pohodě. Na to, jak je těžká, tak je potřeba, aby ji nosil člověk, který má trošku silnější ruce, tím pádem ji udrží. Moc necuká, je v pohodě, blowback funguje, systém, za mě pohoda. Možnost nabíjet jak BB kuličkama, tak diabolkama, taky super. A co se týká vkládání bombiček, je to rychlé, je to pohodlné a bez potřeby nějakých klíčů. No a pokud se vám tento díl líbil, dejte like, odebírejte, no a samozřejmě i komentujte. Já vám děkuju. No a my se uvidíme u dalšího střeleckého dne. Ahoj.